Před rokem jsem vás informovala o kauze zvané debanking. V Británii ji odstartoval případ kolem Nigela Farage, tedy pana Brexita, člověka, který v podstatě vyvedl Británii z Evropské unie. Jenomže ta kauza odkryla, že debanking se vlastně děje už spoustu let, není žádnou novinkou a děje se skrytě a nenápadně. Trošičku si popovídáme o tom, jenom si připomeneme. Nigelu Farageovi byl zavřený účet, on měl banky Couch, což je teda i pravda, že to byla privátní banka ve skupině NatWest. Je fakt, že tam musíte mít minimálně 10 tisíc liber a plus ještě nějaký velký objem další peněz, který investujete. A když ne, tak tedy tvrdili, že mu to zavřeli, protože tam měl méně než tuto částku, což i tak je nějaké podivné, protože lidé potom začali říkat, hele, ale já mám accounts taky, mám tam daleko míň a účet mi nezavřeli. Tenkrát se do toho ještě zapojilo celou kauzu, vlastně odstartovalo BBC, které vzalo privátní údaje z té banky, nějaký tam byl únik z té banky, někdo, kdo neměl rád Nigela Farage, a celou tu kauzu tak to předal, že mu zavřeli účet. A mu prostě jen tak mu napsali, že mu zavírají účet a zavřeli mu účet. On vlastně nemohl nějak manipulovat s penězi. No a tvrdilo se, že to je proto, že to je, banka tvrdila, že to není z politických důvodů. Pak se po celé té velké kauze zjistilo, že samozřejmě ano, že to měli, že si na ní banka vedla dokonce poměrně tlustý spis, který on si poté vyžádal a dostal ho a všechno tam bylo potvrzeno. Nakonec to skončilo tak, že v bance padaly hlavy, odnesla to dlouholetá ředitelka NatWest banky Counts. A taktéž BBC se muselo velmi omlouvat. Oni samozřejmě BBC mělo radost, že může něco ošklivého říct o Nigelu Farageovi, a to, protože na něj mělo pivku už od Brexitu, teda respektive dávno ještě před Brexitem. Teď se vrátíme tedy ke kauze debanking. Takže tahle kauza měla samozřejmě dva rozměry o tom, jak Nigel Farage vyhrál v podstatě bitvu s BBC, že o něm nepravdivě informovali, od BBC to samozřejmě přebrali všechny, neboli přebrala všechna ostatní média, včetně zahraničních. Šířilo se to a pak se to strašně dlouho vlastně napravovalo jako informace. Takže to byla jedna takový až učebnicový příklad, kdy renomovaná veřejnoprávní stanice s celosvětovým vysíláním přesahem jako BBC může nadělat více škody než užitku, když řekne nějakou informaci, kterou má takzvaně z ověřeného zdroje, ale pak se zjistí, že ani ten ověřený zdroj, jakože známá renomovaná banka, vlastně byl nesprávný a že to celé bylo v podstatě překrouceno tak, že z toho byla poměrně, když budu jemná, tak misinformace, a když nebudu, tak dezinformace. Což jsem vám vlastně říkala, podívejte se na můj díl s videem Šmejdi s dezinformacemi, kdy český dezinformátor Jan Cempr, manipulátor, člověk, který se živí tím, na svém webu, podívejte se, má výtěžek z reklam, a celý ten web je o té, že on údajně napravuje informace, člověk bez žurnalistického vzdělání, nějaké vlastně kloudné praxe žurnalistické, informuje o tom, co je a co není pravda, a prověřuje skutečně původní zdroje, které jsou pravdivější, renomovanější, mají více informací než on. Ale to je taková vtipná věc. Nicméně to je jedna věc, jedna kauza, která se týká jakési mediální gramotnosti, která by se měla skutečně vyučovat v Česku pořádně. Samozřejmě vliv BBC je celosvětový, když udělá chybu Česká televize, tak to nejde za hranice Česka, protože Česká televize nemá ten dosah. Nicméně, takže to byla jedna rovina celé kauzy, a druhá rovina se týká právě debankingu, o kterém je hlavně toto video. Celé to odkrylo v podstatě spoustu kauz. Například se zjistilo, ona to pokračovalo, Nigel Farage udělal takový, protože řekl, hele, to je zvláštní, on se mu totiž začalo ozývat vícero lidí. Například bylo úplně absurdní, že řekneme si, dobře, tak oni jedou po brexitářích a pravičácích, ale pravdou je, že účet byl zrušený nové politické organizaci, kterou založila Gina Miller, která byla úplně na druhé straně. Gina Miller je spíše liberální demokratka, která v podstatě bych ji takto charakterizovala, žena, která vyhrála soud
proti v podstatě britské vládě tehdy donutila Borise Johnsona Británii, donutila vlastně ještě tehdy vlastně vládu Terezy May, což vlastně zpětně viděno bylo docela dobře, ale poté i Borise Johnsona, že se to prodloužil celý Brexit, museli vlastně si několikrát všechno si totiž museli prohlasovat. Ona vysoudila, že cokoliv, co bylo kolem Brexitu a odcházení z Unie, tak musela schvalovat parlament, nikoli vláda. Úplně jakékoliv rozhodnutí drobné i kolem Brexitu, když to takto zjednoduším. Čímž se vlastně Brexit strašně prodloužil a liberálové tak získali čas a protahovali to, aby případně k Brexitu nedošlo. Proto ten Brexit vypadal naprosto tak šíleně, proto se tam dohadovali o úplně všech věcech, což byla vlastně, dá se říct, jako další rovina všeho. No a Jenna Miller, takže si řeknete, no ta je přece ta hodná, tu by liberálové měli mít rádi. No ale ne, bacha, velmi zajímavé. Dokonce Jenna Miller, organizaci, která zcela zřejmě je proevropská, proliberální, tak ona chtěla založit novou stranu, respektive ji založila, ale nemůže už k ní bankovní účet, takže ona se také přihlásila, to je úplně z druhé strany barikády. Úplný bizár, řeknete si, tak po čem ty banky jdou nebo nejdou? To byla v jejím případě, to byla Monzo banka. Monzo bank, to taková něco jako Revolut, akorát vlastně taková jedna z takových těch nových startupových bank, neboli finančních institucích, lomeno bank. V podstatě víceméně po internetu, já ani nevím, jestli mají nějaký pobočky, ale sídlí v Londýně. Tak, další vlastně bizár, abyste věděli, jo, pro Nigela Farage právě bylo svála, říkalo se, no to je proto, že vlastně oni tam měli v těch papírech, ta banka měla na ní totiž vedeno například, že je pro ruský, jo. Bizár, ale samozřejmě. Takže tohle z toho všechno tam na něj, prosím vás, měli. Ale teď se podívejme, například, pojďme se podívat, banka Berkeley. To určitě všichni znáte, taková ta modrá, velmi s modrým znakem, velmi respektovaná banka. Tak Berkeley zavřela účet firmě, která posílala zbraně a teď nevím, jestli vrtulníky nebo vozidla, bojová vozidla na Ukrajinu. Tak jim zavřela účet. To je nejhorší na tom je, že vlastně vy u těch bank nevíte vlastně, co se jim líbí, co se jim nelíbí. Nejdřív si řeknete, fajn, tak oni jsou liberální, nebo chtějí prostě jako si udělat voko třeba u Bruselu nebo u liberálu, ale on to tak vlastně není, jo, nevíte. Tady mám další čísla, během roku potom ta kauza vlastně pokračovala. A tu se ještě vrátím k jedné věci do minulosti. V podstatě banky zrušily často bez udání důvodu účty 140 tisíc malým biznesům, takovým těm, kteří jsou třeba i na High Street, v podstatě bez udání důvodu, jen tak. Dále zavřeli dalších nějakých přes 180 tisíc účtů, prostě i přes privátním osobám a tak dále. Toto jsou prostě čísla, která jsou naprosto jako devastující třeba pro tu Británii. Toto mluvím o Británii. A toto se vlastně postupně ukázalo, protože ten Nigel Farage udělal nějakou jednoduchou stránku, debanking, a pokud vám, můžete jste se tam zaregistrovat a napsat vlastně, kdy vám kdo, jaká banka zavřela účet a začalo se zjišťovat, že když se dávali dohromady tyhle data, tak vlastně ty banky zavírají účty, ani nejhorší je, že vlastně se nedá moc úplně zjistit, jakoby proč, jakoby ty hlavní důvody, že, protože když víte, proč něco nemáte dělat, anebo co vadí, tak se těm krokům vyhnete, ale tady jakoby nebyl nějaký důvod, jo, dneska v podstatě banka si něco vyhodnotí jako podezřelé, ono nejde, někdy jde o rozhodnutí těch bank, záleží na tom, které banky to jsou, jaké mají vedení a někdy prostě jsou ty banky i, že se bojí, protože jsou určité regulace bankovní, které zpřísňuje pořád Brusel, Británie také, ale v podstatě si je sama hodně zpřísňuje některá pravidla a v podstatě se jako z některých důvodů banky vlastně musí i hlásit různé prostě podezřelé transakce, když se na účet uložíte více než obvykle ukládáte, tak je to podezřelá činnost, velké částky jsou podezřelá činnost, všechno musíte nějakým způsobem vysvětlovat. To je opravdu, je to trošku až jakoby absurdní, nutno dodat. No a speciálně banky vlastně nechtějí poslední dobou v Británii tady otevírat účty například jakýmkoliv politickým stranám nebo nově vzniklým, novším politickým stranám. Což je zajímavá věc, protože to je snad ještě horší pro demokracii, než třeba když zakážou politickou stranu, protože
Ano, oni vám ji vlastně, vláda vám ji vlastně dneska dovol, nebo vláda. V podstatě dneska normálně si založíte všechno v pořádku, ale nezískáte bankovní účet, čili nemůžete dělat žádné transakce, a, nebo aspoň třeba v tuzemské změně, takže musíte jít někam jinam. No teď vidíte politickou stranu, máte účet někde jinde. To je vlastně, tahle forma debankingu je ohrožující demokracii, pluralitu a vznik nových stran daleko horší než cokoliv jiného. A teď si dáme příklad z minulosti, že se to dělo už dříve. V roce 2014, a že to postihlo úplně všechny možné subjekty a lidi, v roce 2014 se teď se vlastně odkrylo, lidé, kteří byla taková kauza debankingu, ambasád. Londýnské ambasády, převážně země z Afriky, jak africké země, tak jim banky londýnské prostě odmítali otevírat účty těm ambasádám. Těm ambasádorům neboli velvyslancům ne, těm je otevřeli. Oni otevřeli soukromým osobám, které byly vyslány svou zemí je zastupovat v Londýně, Británii, ale neotevřeli ambasádě jako instituci. Víceméně to vysvětlovali, že jsou ty země podezřelé třeba z praní špinavých peněz, že to tam bude přes zbraně a tak. Nicméně tak či tak byly to legálně uznané vlády, legálně uznaných zemí. A bylo to z tohoto důvodu v podstatě velmi absurdní, protože to řešili tak ti velvyslanci, že si tady nechali si prostě otevřít účty a jakoby fyzické osoby, ty jejich země jim posílali peníze jako fyzickým osobám a oni z toho platili například uklízečky na ambasádě, elektřinu za ambasádu, rozumíme si, prostě všechno. Všechno, cokoliv výdaje spojené s ambasádou. Podle mě tohle ještě i zhoršuje celou transparentnost všeho. Navíc vezmeme si, že to byli diplomaté, tak co? Tak v kufříkách teda přinesli hotové peníze a platili třeba těma hotovýma penězma. To je přece snad daleko horší, když chcete mít přehled o praní špinavých peněz, než protože diplomatická zavazadla samozřejmě se nekontrolujou. Že jo? Takže mi řekněte, jako to je podle mě daleko horší. Takže nevím, čím chtěli tohohle dosáhnout, pokud tedy šlo o praní špinavých peněz. A nebo spíš to vypadá, jakoby, že možná, že třeba spekulovalo se o tom, že vláda tehdy Davida Camerona a liberální demokratů, mimochodem, nesmíme zapomenout, že oni vládli v opoziční smlouvě tenkrát, pět let, vždycky říkám 4 roky, ono je to 5 let v Británii. A toto se dělo možná, že prostě měli něco proti tamním režimům a nějakým způsobem tlačili na banky, že jim to nemohli otevřít, nevím. Tenkrát bylo mimochodem, ale anebo to opravdu byla iniciativa bank, těžko říct. Ono někdy stačí, že třeba ty vlády vydají, třeba ministerstvo financí zaminy nebo nějaké, vydá prostě nějaká pravidla pro ty banky, nebo ministerstvo financí vydá pravidla pro banky, že některé subjekty, že v případě, že banky otevřou účet nějakým subjektům nebo dají nějaké parametry, nebo centrální banka toto může udělat, tak že budou více kontrolovány ty banky a že budou muset více třeba hlásit některé věci. No a ty banky se tomu chtějí vyhnout a nechtějí mít problémy, no tak prostě automaticky to nedělají. Z nějakého důvodu třeba poslední době je v nějaké nemilosti Bulharsko a Rumunsko a Británii, takže v podstatě, pokud jedná se hlavně o společnosti, a to vím, že si stěžují, že i máte takové, když si, je to dokonce i na stránkách governmentu, že nemůžete do některých, jsou zařazeny třeba do nepřátelských zemí nebo problematických zemí, třeba se Severní Koreou. Je to zajímavý seznam mimochodem, jako můžeme se, to považuji trošku za ještě speciální otázku, to se netýká jenom debankingu, ale ani třeba společnosti si nemůžou zakládat, respektive, ono se to nikdy neřekne, že nemůžou, ale prostě jsou jim kladeny překážky, nějakým způsobem vlastně v tom procesu schvalování třeba nevyhoví některým požadavkům a tím pádem to
jakoby není schválené. Rozumíme si, není to jakoby není to zakázané, ale najdou se tam vždycky nějaké problémy, že to nejde. A takhle nějak to funguje asi zřejmě i u toho debankingu. Tenkrát v roce 2014 paradoxně tím byla postižena, prosím vás, i americká ambasáda, respektive velvyslanectví, prostě ti také měli problém normálně s debankingem, což byste asi nečekali. Nevím proč, podle mě taky možná, že to byl nějaký tlak Britů na Ameriku. Těžko říct, bylo to ještě před Donaldem Trumpem, tehdy tam byl Obama, takže nevidím důvod, proč by se nedomluvili zrovna s liberálníma demokratama a konzervativcema. Ty si myslím, že hlavně s těma liberálníma demokratama netuším, co se tam dělo, nebo jestli to bylo fakt jako mezi bankama. Některé ty věci prostě nejsou hned veřejný, takže a dlouho vám nedává smysl, než vám dojde teda právě z těch neveřejných věcí, proč se doopravdy to dělo, protože to, co vám řeknou tiskový mluvčí, ne vždycky jako to. To je vždycky jenom jako ta verze, která se má vypustit na veřejnost. Jo. Takže tehdy vlastně měla s tímhletím problém i ambasáda americká. Ty to vyřešili tím, že si koupili nějaký jakoby podíl v bance Metro a tam si založili účet a poté toho využili vlastně i ty další ambasády. Takže nějakým způsobem to vyřešili. Nicméně banka Metro ale se za tu dobu změnila a teď právě už vlastně poslední rok jsou tam známé případy naopak debankingu. A když se to zjistilo, že dělají debanking, tak jim prudce začaly klesat. Oni ztratili 50%, takhle 50% hodnoty a 600 milionů liber potřebovali vlastně teďkon finanční injekci a bylo to teďkon vlastně v říjnu, čili krátce potom pár měsíců potom debankingu oficiální, který byl vlastně v létě nebo ještě před létem, než Farage to oznámil dodatečně. Takže asi tak. No. Nigel Farage mimochodem, čili 600 milionů liber. V podstatě jsou, dá se říct, jako mínus nebo potřebovali rychlou injekci. Takže oni ty banky jako jsou zvláštní, na druhou stranu taky to nemají lehký kvůli regulátorům a regulacím, které jsou čím dál těsnějším, jako by si opravdu připravovalo. Takhle, na jednu stranu říkali zastánci digitálního libry, která samozřejmě už je připravovaná. Na Bank of England určitě tam se pořád tvrdí, že se bude měnit poté libra za libru, jako jedna ku jedné, což je otázka, jestli se zdrží, jestli to tak bude nebo ne. V každém případě nakonec po tlaku na vládu konzervativní se vyřešilo to, že banky, když chtějí zavřít účet, tak jednak se proto zpřísnila se pravidla pro zavírání účtu, minimálně tady v Británii, a také vám musí dát vědět s několika měsíčním předstihem předem, abyste se mohli připravit. Že Nigel Farage měl vlastně pak největší problém, že ještě když udělali ten debanking, když mu zavřeli účet, tak žádná z bank, který potom obešel jich asi více jak 10, tak jim mu nechtěli otevřít účet. Takže asi takhle bych to shrnula. A ještě k ty centrální digitální měně. Na jednu stranu to vypadá dobře, že jo, protože vlastně tím pádem stát, protože Nigel Farage měl štěstí, že se za něj postavila konzervativní vláda, ministr financí tehdy opravdu dělal, co mohl. Myslím, že to byl právě, přemýšlím, jestli to, ne, to nebyl, teď nevím, jestli to byl, nebo nebyl Rishi Sunak, ne, to nebyl Rishi Sunak, ne, to už byl, to byl jiný ministr financí, Rishi, už myslím, vládl. Jo. Takže tenkrát se za něj postavil ministr financí a opravdu ty regulace si vyšlapaly. Takže jste si říkali, no možná by bylo fakt lepší, až teda bude ta centrální digitální měna, bude vlastně přes centrální banku, respektive půjde to přes jakoby rozumnější regulace. No ale to může platit třeba v době, kdy máte celkem rozumnou vládu. V tomhle jedna z mála věcí byla ta konzervativní vláda předchozí vlastně dobrá. Lepší než vláda Davida Camerona a lepší než tahleta. Takže za okolnosti, že máte dobrou vládu, tak které v tomhle minimálně jako věříte, že nebude dělat debanking a podobné věci, tak vlastně proč ne? Ta digitální libra nebo digitální měna OK. Ale teď si představte, změnila se situace u moci a Labour Party, která je ale liberálně levicová. A tady třeba já necítím pocit, nemám pocit, že by se zastali lidí u debankingu. Takže tady se naopak myslím, že oni třeba jedou opravdu net emission, jako net zero, prostě emise, mají poměrně jako velkou i sociální agendu a tak dále a tak dále. A
řekněme si na rovinu, prostě máte z nich pocit, že brzo budou všechno regulovat a už teď některé kroky Keira Starmera ukazují, že on nebude takový milý chlapík, jak vypadá, a že velmi rád pravděpodobně, řekněme si na rovinu, řeknu to takhle, lidi z Labour Party, ty po posledních jeho krocích říkají mu diktátor. A vy nechcete, aby diktátor mohl mluvit do vašich účtů. Jestli to je přehnané označení nebo ne, nevím, těžko říct, ale já vám vysvětlím v dalších videích, nebo v jednom z dalších videí, čím to je. Teď jsem se chtěla věnovat debankingu. Takže asi tak k debankingu, čili jaká je proti tomu obrana, těžko říct, ideální mít chytrého, vhodného, dobrého ministra financí, který se a guvernéra centrální nebo národní banky, kteří se tím, když bude potřeba, budou dobře zaobírat. Já nevím, nebo zaobírat, budou to řešit spravedlivě a férově. To je asi v tuhle chvíli to nejlepší, co se dá říct. No a ti z nás, kdo jsme nevolníci v Evropské unii, nevolníci říkám, protože v momentě, kdy jsme přišli o právo veta, nebo přicházíme, v momentě, kdy přicházíme o právo veta, tak už jsme vlastně všichni nevolníci takový. Tak, držení. Trošku tak. Takže to k debankingu, není to úplně pozitivní a jsem chtěla nějaký pozitivní závěr s tím, s tou Evropskou unii. Já jsem tím chtěla říct, že vlastně Evropská centrální banka bude vydávat, že to digitální euro a tak dále. Tak tady vlastně byla ta moje linka, že vlastně taky může určovat a Evropská unie, která dělá také bankovní regulace, vydává. Tady byla ta linka k tomu, že jsme v úzovkách ti nevolníci, respektive, že to na nás také má vliv. A samozřejmě na kohokoliv, kdo chce nějakým způsobem obchodovat s Evropskou unii, čili se to týká i Británie a podobně. Tak, tady jenom, abych dodělala tu linku, protože občas si všímám, že ne vždycky domluvím to, co chci říct, protože mám hodně myšlenek a aby jsme se tady na konci nestratili a nevypadalo to jako, že obviňuji Unii z něčeho, za co nemůže, to bych nerada. Já dokonce přemýšlím dlouho, co pozitivního Unie udělala, abych ji někdy, řekla jsem si vždycky, že jednou za rok pochválím Evropskou unii za něco a musím říct, že do konce roku zbývá ještě půl roku a nevím, jestli něco takového najdu, ale pokusím se. Je to výzva, prosím vás. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeji, Janina z Londýna.